Kde jinde než před plzeňským divadlem Josefa Kajetána Tyla bychom měli začít pozvánku na strakonického dudáka. Divadlo si svého klasika váží a proto se cítí být zavázáno čas od času zařadit některou z jeho her do svého repertoáru. Je to tak, paní dramaturgyně Součková, a řekněte mi také, prosím vás, proč právě tuto nejpopulárnější a nejznámější Tylovou hru jste zařadili? No, my v žádném případě nejsme povinováni inscenovat Tyla, nicméně se k němu vracíme rádi. Inscenace Strakonického dudáka se tu uváděla před lety v režii Ivana Šeršeho a zvolili jsme si ji opět z důvodu, že nás zajímala úprava a názor na Strakonického dudáka právě pana režiséra Kaloče. On inscenoval tuto Tylovu hru před 12 lety ze studenty JAMU v Brně a o 6 let později v Zemském divadle. Inscenaci jsme viděli a zdála se nám právě spojitost s ním, s jeho osobností, s jeho názorem na Tyla, na Strakonického dudáka natolik zajímavá, že jsme právě jeho požádali o spolupráci. Protože je otázka, jakým způsobem dnes Tyla upravovat, jakým způsobem ho uvádět, aby... Nebo, byl stále zajímavý. Že? Ano, aby byl zajímavý, aby byl nový. Aby to nepůsobilo jako archaický návrat vlastně k Tylovi, k době obrození, protože není možné ho uvádět tak, jak byl napsán, podle mého názoru. Takže si myslím, že úprava a názor, jaký měl pan režisér Kaloč na tuto hru, byla skutečně zajímavá, proto jsme ho požádali o spolupráci. Režisér Zdeněk Kaloč, pohostinský režisér, je toto představení. A já bych se ho chtěl zeptat, jak se vám pracovalo se zdejším souborem? No, aniž bych chtěl kolegům hercům lichotit, pracovalo se mi výborně. Já myslím, že to je nesmírně nadaný soubor, velice pracovitý a velice oddaný té koncepci, kterou jakmile zřejmě akceptuje, tak za ní beze zbytku jde. Ona bude jistě doma. Starý k muzice nepustí. A sám bude v lese. Utek, protože ti musím něco říct. Jen aby to bylo něco veselého. Zdálo se mi dnes o růžích. A to znamená mnoho pláče. Tak co je to? Už vím, co udělám, aby se tatík na mě nesatanil. Já vím, jak sehnat peníze. Ty? Mnoho peněz! Mnoho! Dnes se mi zajistřilo v mozku, chytlo to jako v plném troubníku. Trotko, za pár neděl budeme svoji. Za pár neděl, jemináčku?
takový hodný člověk. Mě už to bez tak všecko mrzí. Tatík pořád hubuje. Já si myslím, že vlastně to je důkazem toho, že tato hra je jako netradičně pojatá, že jsem byl do této role obsazen. Je fakt, že já jsem třeba zpočátku měl jako jiné, trošku jiný názor. Myslel jsem si, měl jsem představu o Dudákovi, že to je jako statný jinoch. Jo? No a když konec konců je fakt, že jsem v poslední době trošku přibral, takže díky své manželce. No ale naopak si myslím, že toto pojetí takové netradiční, nebo tato forma, kterou zvolil pan Kaloč, je mi blízká. Že naopak si myslím, takové to typicky klasické pojetí, že tam bych měl spíš větší problémy. No. A on nechce crazy, že ne? No to ne, v žádném případě. Já myslím, že zase ta poetika taková pohádková, že se z toho nevytratila v žádném případě. Bludi, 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 bludi. Bludi, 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 bludi. Bludi, bludi. Ale svolení, kam pak jsem to přišel? To je nějaká redukta. Dudáku, ukaž, co umíš. Budeme-li spokojený, dostaneš tučnou vejslušku. Tentokrát pomineme představitelky hlavních rolí, Lucii Schneiderovou alias Dorotku, protože jsme ji viděli už po Prasku na Laguně. Stejně tak Moniku Švábovou jsme zase představili v Ubohém vrahovi. Mě zaujala tady v té hře Daniela Píchová, která se strašně vyřádí jedné z divých žen. Jak se vám straší? No, mě se straší dobře. Takhle, abych vám pravdu řekla, já mám tyhle role strašně ráda, protože málo kdy jsem byla do tohohle typu rolí obsazovaná. A v podstatě po roční nechtěné pauze, kterou jsem měla, jsem hrozně ráda, že mám prostě roli, která je jako taková temperamentní a kde v podstatě člověk v rámci mezí teda může prakticky všechno. A jaké role to byly? No tak v Karlových Varech, odkud jsem teda přišla do Plzně, jsem byla obsazovaná většinou do rolí dam, takového velkého světa a tak. A tyhle role právě se mi líbí v tom, že člověk se může i trošku zohavit a může si dovolit prostě víc nějak řádit a prostě já to mám ráda. Poslali jste mu několik bludiček naproti? To tebi! Ty dováděli a vodili ho za nás! Budou tady co nevidět! Hejsa! Hejsa! Však je čas! Hostům se stejská po muzice! A co dělá jeho mamička? Tam sedí na mrše a skórá. Pěkně vítám, zácná paní! Těšíme se dávno na ní. Synáček tvůj, je-li pravda, to je krásný květ. A všedřejný svět musí nám to, jakmile se vrátí, o nejbližších hodech vrátí. Zkusíme, co umí. Paní, nedopouštěj, to je starost tvoje. Vždyť si mluvila vždy o blahosti syna, jakže mu ji připravuješ. I věrná dívka bude propuštěna z vazby. Ty však poznej, kam až cesta vodí, když se míchá... Svečnou Matyáškovou známe z takových živějších rolí v operetě i v činohře. Tady hrajete vznešenou Lesanu a Zuliku, tuším, nemýlím se. A to jsou úplně jiné role. No, jsou to jiné role, no. Pravda je, že já jsem známá pro diváky divadelní spíš tím, že předvádím komediální svoje jaksi buňky, nebo nevím, jak to říct. A tady teda jsem dostala možnost v činohře si zahrát úplně něco jiného. Ta Lesana, to je důstojnost sama, královna lesa. No, zpěvu jsem se nevyhla teda opět,
zpívám jako Lesana. No a ta Zulika, to je princezna taky, ovšem není důstojnost sama, ta si na důstojnost spíš hraje. No, asi v tom je ten základní rozdíl. Tam se zase vyřádíte podle své chutě. No, nevím, já myslím, že my se všichni vyřádíme až tak na 10. repríze. Zatím máme strašně moc starostí, protože je tam spousta rychlých převleků a technické starosti máme. Takže budeme dělat, co budeme moct. Ale skutečně se, jako myslím, uvolníme a rozradostníme, až budou zaběhlý všechny ty technické záležitosti. Rybička, la la la, lodička. Tap, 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 tap. Na činoch pomyslí, Zulika řekne otci a otec vyplní. Vymyslete si onem něco tyranského. Ale já nejsem stavu slova vypletnout. A mat, to jste mi ho dal. Já myslel, že přijdete v těch ty rohy, jak máte ve hře, a vy... A já bez ní. Bez ní. Bez parohů, jo? Tak ono to je jistější bez parohů vystoupit. Aby vám je někdo nepřičaroval na furt? Na furt, no ne, to bych velmi nerád. Já zatím se tomu můj život brání, snad je nemám. Já nemám. Zůstali nahoře, takže jsem tady teda prosto parohatý. Ne. Krásná role, ale ještě hezčí role je Vocílka. Ano, to Vocílka je ještě hezčí role. Jelen slouží jako doplněk, řekl bych. Takový příjemný doplněk pro mě v této inscenaci Strakonického rudáka. No a Vocílka, to je pro mě zase po dlouhý době takový osvěžení, protože poslední dobou, poslední léta jsem hrál spíš role takového těžšího kalibru, to znamená, že prostě rozervance a blázny, bystra, minulý náš rozhovor, ubohého vraha, že jo. A teďka jsem strašně rád, že přišla tato možnost zahrát si v jiném žánru, teda v české klasice. Mimochodem je to po těch letech strašně, co jsem užívala, je to moje první role v české klasice, jo? Což je taky zajímavý a jsem tomu velice rád. Rád bych tomu dal, co tomu náleží, snad se mi to podaří, dá-li Bůh. Jo! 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 Nechte toho! On to nakonec se mnou nejlíp myslil. No to je moudrá řeč. Arci, že jsem to nejlíp myslil, co pak princovství je nějaká maličkost? Že to sklaplo, za to nemůžu. Ale řekni mi, šibeničníku, jak pak si ten kráter vyvázal? O, tu se dobře. Ti lidi byli sami komplimenty, pořád mě chtěli ještě zdržovat, ale já že ne, protože vám takovej škandál udělali. A vypařil jsem se jako stín. Jo! A potom? Potom jsem šel študovat cizí kraje, až jsem konečně celou společnost veselých lidí natrefil. Jsem jich sekretář, ne? O, byli mezi nimi také princezky a princové, však uvidíte sám, mám jich ještě několik tamhle v Truhlici. V Truhlici? Já už měl v kolíbce ukrutánskou lásku k svobodnému umění. A tak jsem si konečně celou bandu kunštířů pořídil. Kunštířů? Komédii s pimprdlaty. Komédii s pimprdlaty. S radostí hlásá to příteli svému, ten ale běží hned představenému. A když pak první chce lopatu vzít, dostane kvinde a může s ním jít. Všecko se musí jen s fortelem dít.